Takže hezké dopoledne, dámy a pánové. Jsem rád, že jste zareagovali takhle bleskově na akci, kterou v podstatě pořádáme pravidelně. My každý měsíc, nebo víceméně každý měsíc, pořádáme tiskové konference v Lékařském domě jménem České lékařské společnosti a seznamujeme veřejnost se všemi novinkami, které vznikají v medicíně, ať už je to na jedné straně nějaký zdravotní problém, nějaká nová diagnostická nebo léčebná metoda, a nebo i aktuality, které probíhají typu třeba melanom, kožní nádory, stan proti melanomu a podobně. Ale s tím tady dneska nechci zdržovat. Dnešní tisková konference je spíš, řekněme, takového zdravotnicko-technického rázu a předsednictvo České lékařské společnosti se rozhodlo jí uspořádat z toho důvodu, aby trošku uklidnilo veřejnost, že ještě pořád umíme léčit a že ještě pořád, když přijdou někam k lékaři, takže dostanou tu péči, kterou očekávají. Ale já nebudu dlouho povídat jako na úvod, to je jenom vlastně přivítání, ale předal bych slovo předsedovi České lékařské společnosti, na jehož popud tato tisková konference byla uspořádána. Ten nám určitě řekne to pozadí, co bychom dneska chtěli slyšet. Vážení přátelé, já vám děkuji, že jste přišli takhle narychlo. My jsme 11.9. poslali panu premiérovi dopis, který máte k dispozici. Pan premiér mi odpověděl vstřícně na podporu pana ministra Vojtěcha k té situaci, která ve zdravotnictví v tuto chvíli je. Vy jste viděli výrazné prohlášení odborů, jakoby situace byla zcela nestabilní a problematická. Ta situace zcela jistě spěje k lepšímu a poprvé po dlouhých letech se řeší problémy, které české zdravotnictví má. Určitě nedochází k žádnému selhávání péče. Ta problematika je složitá. Víte, že v České republice z hlediska srovnání s Evropou je dostatečný počet lékařů, že jejich distribuce může být problém v současnosti v příhraničí, ale jinak kontrastuje to, že pacienti mají s lékařem několikanásobně vyšší kontakt než někde v Evropě, takže zcela jasné, některá ta vyšetření jsou zbytečná a z toho vyplývají ty dlouhé čekací doby, na které bylo upozorňováno v tom odborářském dopisu i v některých televizních šotech. Ale ta situace skutečně dramatická není, je určitě lepší, než byla v minulých letech. Já jsem rád, že druhý dopis, který máte okopírován, je dopis Koalice soukromých lékařů. Je pan doktor Šonka, předseda Sdružení praktických lékařů, který tam je jako první podepsaný, je přítomen. Dále jsme pozvali pana docenta Bímu, předsedu Společnosti všeobecných praktických lékařů, pana profesora Češku, předsedu internistické společnosti, člena předsednictva za chirurgii, pana profesora Kršku, pana docenta Šmuclera, prezidenta lékařské komory a pana profesora Škrhu, prvního místopředsedu České lékařské společnosti. Takže několik krátkých úvodních slov bude a pak bude hlavně diskuze. Takže děkuju předsedovi České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně za úvodní slovo. Profesor Svačina tady už řekl, že naše dnešní povídání bude spíše diskuzní, takže si připravte už teď nějaké dotazy na naše speakery, které tu máme. A já bych rovnou možná po tom, že proběhlo představení našich hostů, z nich většinu už máte na seznamu ve vašich podkladech, ale jsme rádi, že nás poctili svojí přítomností i další dva hosté, jak říkal pan profesor Svačina, to znamená pan kolega Šmucler a pan profesor Škrha. A že můžeme kvalifikovaně diskutovat na toto téma. Já bych možná úplně na začátek poprosil pana kolegu Šonku, aby nás seznámil jak s otevřeným dopisem, tak vůbec s tou problematikou, jak to vlastně vidí lékaři z toho jeho pohledu. Dobrý den, dovolte mi, abych tady promluvil za Koalici soukromých lékařů. My jsme panu premiérovi poslali dopis, otevřený dopis, kterým odmítáme politický nátlak odborů. Říkáme, že české zdravotnictví rozhodně není v kolapsu, není ani v krizi. Říkáme, že
má své problémy, zejména personální. Ty personální problémy ale vznikly v minulosti díky tomu, že se předchozí vedení ministerstva zdravotnictví nedokázali připravit na nějakou generační obměnu a na tenhle problém. Díky tomu, že nedošlo k systémovým změnám ve zdravotnictví a díky tomu, že se všechny problémy řešily tím, že když někde hořel požár, tak se nalili naprosto nekoncepčně peníze do sítě, která je v podstatě podle nás neudržitelná. My velmi vítáme, že současný ministr zdravotnictví se snaží o systémové změny ve zdravotnictví, o jeho vyšší transparentnost a myslíme si, že to je správná cesta. A protestujeme proti tomu, aby dohodovací řízení, které v podstatě pro většinu segmentů skončilo dohodou, ty segmenty se zavázaly k nějakému zlepšení péče a dostupnosti něco, z čeho budou profitovat i pacienti, aby bylo těmi, kteří se nedohodli, v podstatě torpédováno ty segmenty, které nic nenabídly, nic nepřinesly a mají větší požadavky na plošné nalití peněz do zdravotnictví. My si myslíme, že je to špatně, že zdravotnictví skutečně potřebuje víc peněz, ale potřebuje především strukturální změny, potřebuje strukturální změnu lůžkového fondu. Měli bychom se zaměřit na efektivitu, měli bychom se konečně začít bavit o tom, jestli lékaři dělají ve své pracovní době to, co mají, anebo jestli ten systém po nich chce celou řadu činností, která v podstatě lékaři nepřísluší. Děkuji. Já také děkuji panu kolegovi Šonkovi za v podstatě úvodní povídání. Možná poprosím i pana docenta Šmuclera, aby nám řekl, jak to vidí stomatologové. Mezitím mohu říci, jak to vidím já, protože řada pacientů je třeba z jiných zemí, konkrétně mluvím o Británii nebo Švédsku, přijíždí k nám do ordinací a nechává se našimi dermatology léčit z toho důvodu, že prostě mají extrémně dlouhé čekací doby na vyšetření ve svých zemích a v dnešní době těch různých levných letů je mnohem praktičtější přiletět do Čech a nechat se ošetřit, což samozřejmě nám zvedá sebevědomí a jsme rádi, že můžeme nabídnout tuto přeshraniční péči i pro zahraniční pacienty a jsme rádi, že ten systém nefunguje opačně, že by naši pacienti utíkali a teď to trošku přeženu, ne do Británie, ale třeba na Ukrajinu, aby tam čerpali zdravotní péči, jak vlastně to je principiálně stejné. Ale Romane, ty to vidíš i tak, že když by nebyly peníze, tak určitě to umíte vyřešit, tak nám řekni, jako bývalý velký podnikatel a teďka i vlastně zástupce té druhé strany, jak vlastně byste to řešili. Tak děkuji všem za pozvání, hezký den. My stomatologové máme tu prioritu, že, nebo to krásné místo, že v každém dohodovacím řízení, které zatím proběhly, jsme dostali nejmín peněz. Výsledkem je toho, že pacienti nemohou v uvozovkách najít zubního lékaře, když je jich relativně hodně. A přesto přeze všechno jsem tady. Ty segmenty, které protestují, tak většinou jsou to ty segmenty, kam šlo nejvíc peněz. Čili to ukazuje, že vlastně celý ten systém v české medicíně není zaměřen na toho pacienta, co si platí, ale je zaměřen na toho, kdo vlastně má největší politickou sílu a lezou do toho lidi, kteří nemají za to zodpovědnost. Čili i když my dostáváme tradičně nejmíň, ale to jsme dostali stejně jako ostatní, snad to tak dopadne, tak jsme na straně toho, abychom se seriózně domlouvali o tom, co nejvíc pomůže pacientovi. A jde o to, a mně se líbí ten princip, že poprvé se mluví o kvalitě. To znamená, asi každý porozumí, omlouvám se tomu zjednodušujícímu příkladu, ale přece jsme si všichni zvykli, že chodíme do restaurací, které dobře fungují a nemůže nám být líto restaurací, které jsou zavřené, protože nefungovaly, protože tam nechodili lidi. A chceme to dělat tak, že budeme mít třeba dotaci pro restauraci, že on tam nikdo nechodil, ale nějaká paní to má o 5 metrů blíž. Jo? Omlouvám se za ten vulgární příklad, možná pro někoho, ale je úplně jasný. Čili peníze musí jít za pacientem, musí jít tam, kde je kvalita, kde se nejlépe ten pacient vyléčí. A poslední věc, já jsem si spočítal, co si nikdo nespočítal. Odbory říkali, že by mělo jít 9,9% HDP do českého zdravotnictví. To my si přejem. My si přejem i vysoké platy pro lékaře. A teď pojďme počítat. Jo, to není zvykem. Těch 9,9 miliardy znamená, že 150 až 200 miliard by mělo přijít do českého zdravotnictví. To jsou veškeré disponibilní peníze české vlády.
Jo? To znamená, všechno, co má česká vláda mimo mandatorní výdaje, by šlo do zdravotnictví. To asi nemyslí nikdo vážně. Čili to, co ty odbory vlastně říkají, je, že chtějí 150 asi miliard z peněz pacientů za doplatky. A to já vítám. Čili jestli odbory změnili retoriku a říkají zpátky poplatky, nemocniční taxa, spoluúčast pacienta, regulační poplatky, jako v Německu, jsme pro. Ale jinak se na to nedostaneme. Já nečekám, že asi se zruší policie nebo jiné věci. Jo, či nemůžeme jenom vykřikovat, když řekneme nějaké číslo, za tím číslem se něco skrývá a proto my děláme ty složité kompromisy, protože víme, že 200 miliard sem nepřistane z vesmíru. Jo? A já doufám, že budeme schopni se domluvit. A když stomatologové, k tomu dneska budeme mít představenstvo, když by nefungovalo dohodovací řízení, tak prostě my začneme řešit ceny přímo s pacienty, protože není možný, aby do toho mluvil někdo, kdo je mimo nás, protože pacienti si platí, my poskytujeme služby. Děkuji. Já taky děkuji, Romane, já vím, že jsi to možná řekl trošku s nadsázkou, aby jsme upozornili novináře, ale já myslím, že i to je jedna varianta, o které by se mělo seriózně hovořit, jakým způsobem vlastně zajistit takové více zdrojové financování. A tím neříkám, že by se to mělo tahat z kapes těch nejchudších, ale určitě nějaký model, ano, ale určitě nějaký model si myslím, že by se mohl přinejmenším zpracovat a podívat se na něj z tohoto pohledu, ale to není téma dnešního povídání. Já bych poprosil ještě další hosty, které jsme si sem pozvali kvůli tomu, aby něco řekli. Takže můžeme hned začít z kraje, jestli mohu požádat pana kolegu. Takže jestli můžu, já bych se vyjádřil primární péči, dohadovací řízení proběhlo, myslím si, že jsme dostali maximum toho možného, co současný doby nám ekonomika umožňuje a samozřejmě máme další v podstatě plány na rozvoj primární péče. Jsme daleko říkat, že všechno funguje ideálně, ale rozhodně v podstatě není pravda, že by všechno bylo v krizi a všechno bylo špatné a že by se blížila nějaká katastrofa a že by lidé v podstatě se nedostali do lékařské péči. Takže já se domnívám, že prostě kultivace celého systému, ekonomičnost celého systému, odstranění zbytečností, které v tom systému jsou, tady si uvědomte, že tady kolegové třeba řekli, že u nás je 11 kontaktů s lékařem, v Rakousku 6. Přičemž v podstatě se všude dožívají přibližně stejného věku. Můžete mi říct, proč u nás je potřeba dvakrát tolik práce lékařů pro stejný výsledek? Já to teda nevím. A samozřejmě teď se blíží doba, kdy ministerstvo konečně má v podstatě statistiky díky panu řediteli ÚZISu novému, kdy konečně budeme vědět, kolik máme lékařů, co ti lékaři dělají, kde ti lékaři jsou, bude to možné analyzovat a bude to možné optimalizovat. A plně souhlasím s tím, že pacienti mají chodit tam, kde je maximální kvalita, nikoli, že to mají mít o 5 metrů blíže nebo dále. Děkuji, posunujeme mikrofon dál. Já myslím, že všichni můžeme v dnešní době poblahopřát lékařům z primární péče, že přeci jenom trošku povstávají z toho, neříkám popela, ale z té běžné šedi do nějakých barevných odstínů a můžeme teď přechodně skrytu závidět a těšit se, že i specialisté budou mít další výhledy tak optimistické, jak je to dneska u praktických lékařů. Já bych si dovolil upozornit na a plně v duchu svých kolegů na některé věci, které se týkají chirurgických oborů. Všichni si pamatujeme, že v době akce Odcházíme, děkujeme, odcházíme a tak dále, byla řada chirurgů, kteří byli mezi organizátory. Víme, že i v dnešních odborech řada opět lékařů z chirurgických oborů patří mezi ty, kteří jsou aktivní v těchto jaksi bodech. Bohužel je málo, vidíme při různých jednáních předchozích, to znamená tam, kde se ty systémy dohadování vytvářejí, kde vzniká systém postgraduálního vzdělávání, pregraduálního vzdělávání a kde se to opravdu nějakým způsobem láme. Já jsem naprosto v souladu s kolegy tady, protože říct, že v současné době je nějaký tragický stav našeho zdravotnictví, že není adekvátní péče pro pacienty, to mě až uráží. V současné době se mě vrátili dva kolegové z Německa, kteří tam dlouhodobě působili, jeden jako přednosta velkého oddělení, vrací se do České republiky a mám s ním možnost denně po svém úspěšném působení podotýkám, vrací se z osobních důvodů a denně to mohu s ním konzultovat a
On je sám překvapen tím, jak od té doby, co odešel a působili tam minimálně 12 let, se u nás ta situace zdaleka nehorší, jak tady se nehde dovídáme, ale právě naopak se lepší. Lepší se v tom, že takhle, horší se v administrativě. Ta administrativní zátěž je děsivá, ale ta už bohužel je i dneska v Německu děsivá. U nás bohužel progreduje, ale na druhou stranu stran pacientům jim nemáme opravdu jaksi pocit, neměli bychom mít pocit, že jim něco dlužíme, protože dostupnost a vidíme to například na službách, které jsou bohužel mnohdy zneužívány, ta dostupnost je na úrovni minimálně okolních států. Sám to mohu posoudit, pracuji v řadě projektů s Německem, pracoval jsem ve Švýcarsku, pracoval jsem v Rakousku a trvalé tam kontakty mám a jezdím tam. Dneska my máme, a troufnu si říct, v tom záchytu, v úrazu, v ošetření úrazu, v onkochirurgických indikacích plošně po republice máme tu péči minimálně srovnatelnou v té první fázi. Čili nehrozí žádné nebezpečí propadnutí se zdravotnictví, mluvím jednoznačně za chirurgické obory plošně. A takovou specifitou, která se vrací konečně zpět, je, že traumatologie se opět vrátila k chirurgii. A to ve více než 85% případů jsou úrazoví pacienti řešeni na chirurgiích, ne na ortopediích. To znamená, ten základ toho primárního kontaktu tady, toho úrazu, kontaktu úrazu se všemi konsekvencemi končí na chirurgiích a my máme k dispozici opravdu všechny prostředky zcela srovnatelné s tím, s čím mohu pracovat v Mainzu, anebo v Curychu, nebo ve Vídni. Máme je k dispozici. Argument je, že, nebo dalším argumentem je, který hnedka znevážím, že záleží na tom, kde jste se narodili, že to je otázka jaksi lékaře, kterého, jako je máte štěstí na svého primárního doktora, nebo lékaře obecně, chirurga, kohokoliv i v té následné péči. To ale platí všude. To nedávno přiznali Francouzi, že to je taková červená nit, že skutečně jsou regiony, kde je to bezproblémové, kde to funguje a pak vědí, že jsou okrsky, kde prostě tato péče není optimální. Jistě, že se chirurgie takto bude vyvíjet všude a nemůžeme říct, že to je nějaká chyba systému, to je prostě obecné lidské chování v jakékoliv profesi. Jak už zde říkal pan doktor Šmucler, je to otázka i v restauraci. Můžete mít dobrého kuchaře, ale číšník všechno pohřbí. Čili to je věc jiná, se kterou těžko my můžeme něco udělat. Co se týká dalšího prvku, já si myslím, že pro mladé lékaře jsme v těch posledních letech a udělali opravdu hodně. A uděláme mimo jiný pro ně hodně i tím, že skutečně regulujeme sem přítok lékařů z jiných zemí, například ze zemí bývalého Sovětského svazu, z jihu a tak dále, Albánci, další. Tím, že jsou zkoušeni na ILFu, já jdu mimo jiný na další hnedka po neděli zkoušky a snažíme aby do toho systému skutečně vstoupili kvalitní lékaři. Čili není to masivní nábor, k tomu masivnímu náboru mimo jiné dostoupala Anglie, která vyváží své lékaře na dvouměsíční pobyt, jezdí po Rumunsku, jezdí po Albánii a schání někoho, kdo by tam měl dělat. Čili pokud by někdo měl v tomto mluvit za chirurgické obory o krizi, tak to rozhodně nejsme my. To je v současné době nonsense. Stran těch mladých lékařů chci říct ještě jeden fakt, že, a to mě právě na to přivedl jeden z těch dvou mých kolegů, kteří se vrátili, říkal, víš, mladí lékaři u vás stran platů se vůbec nemají špatně, protože náklady, které my máme v Německu osobní, jsou enormní a jsou nesrovnatelné s českými náklady. To je prostě samozřejmě, že ta iniciální částka je někde jinde, ale náklady jsou také někde jinde. Jenže ten argument bude následovat za chvíli jiným, nebo přebit jiným argumentem. My maximálně, a je to tak dobře, já nejsem proti, jaksi nepřítel tomu, že by měl mít někdo peníze, a tě má naopak, těch má 10x tolik, souhlasím s profesorem Šmuclerem. Ale mějme rozum, protože dneska už ti bojovníci v dobrém slova smyslu, nemyslím to pejorativně, z těch let minulých zestárnuli a najednou říkají, moment, vy mě tady chcete udržet, ale jakou já mám perspektivu? Jaké peníze mi nabídnete? A v tom je ten rozdíl oproti tomu Německu a oproti tomu Švýcarsku. Tam je ten nárůst podstatně jaksi v jiné křivce, jde směrem nahoru, spíš geometricky nebo logaritmicky a ten proces toho stárnutí a další výchovy toho lékaře je dán.
jsou dány kompetence, je dána zodpovědnost a je dán i platový růst, ale něco za něco. Není to tak, že já prostě bych teď chtěl a teď mě dejte 10x tolik, ale současně já nechci nic dělat. To je značně přehnaně řečeno. Ale do jisté míry já si to takhle někdy musím i zjednodušit při některých těch jednáních. Já se osobně domnívám, že skutečně tady je jeden nespravedlivý prvek. My vůči starším lékařům, já to, co dám mladému lékaři na úrovni absolventa, já dám maximálně dvojnásobek primáři kliniky, která je největší nejenom v České republice. Já mu nemohu dát víc peněz, protože to zabíjí tabulky. Tak si představme, že my budeme růst v kategorii příjmů u mladých lékařů začínajících. Je to dobře. A kde budeme mít rezervu na to, abychom za 3-4 roky, až oni projdou přes ty atestace a řeknou, a já už jsem zkušený a testovaný doktor, co vy mě nabídnete? Teď mě ty Němci teprve dají peníze. Čili musíme se chovat i v tomhletom racionálně a zrovna tak ve chvíli, kdy budou lidi atestovat, budou získávat tu odbornost, tak musí také nést nějakou zodpovědnost. To znamená, je to otázka nejenom zodpovědnosti jaksi vůči výkonu, a v chirurgii to je otázka umět operovat, ale a umět ošetřit, umět diagnostikovat, ale současně také neopustit to oddělení. Působit tam dlouhodobě, vytvářet tam nějakou školu, jako všichni ty primáři dřív naši učitelé své školy měli, a ne mizet a migrovat mezi nemocnicemi, kdo dá víc. To je potom ta otázka, která tady stále není otevřena. A jestliže dneska je to ve smyslu, a já to vítám, zprůhlednění zdravotnictví, zprůhlednění jeho jaksi financování a dalších prvků, tak zaplať pánbu za to, protože tím se ukazuje, kdo vlastně na jaké straně stojí a že bychom měli mít všichni rozum, protože pakliže budeme vědět, kam ty peníze tečou a jakým způsobem se pohybují, tak také můžeme racionálně se k tomu postavit. To, že chybí dneska lékaři v pohraničí, nemyslete si, na německé straně chybí zrovna tak chirurgové v pohraničí, v Rakousku chybí zrovna tak chirurgové v pohraničí. Nedávno jsem byl v Norsku, v oblasti fjordů, daleko od civilizace, chybí chirurgové. Samozřejmě, ty obory nejsou lukrativní. Chirurgie není lukrativní obor obecně. Zaprvé je to obor, který je jaksi down ve smyslu náročnosti psychické, náročnosti fyzické, náročnosti časové, a současně málo kdo si může otevřít naplno fungující praxi hned od začátku. Nejde to. Musí nějakým způsobem růst a bude to tady vždycky. Čili to, tady bych předpokládal, že ta transparentnost musí být i učitelmu uvažování, co s tím oborem. Teď to přece musím dělat do jisté míry, a já to říkám pořád i u těch zkoušek. Musíme to dělat i jako, teď to je přehnaně řečeno, i jako určité poslání. Musíme prostě vidět někde nějaký cíl, výchovu dalších lidí. To není jenom handrkování o obecných platech a dohadovacích řízeních. A to bych já chtěl říct za chirurgický obor, že toto vnímáme a snažíme se to do těch svých nástupců opravdu natlačit, tu myšlenku, že se nedá, podobně jako se nedá odejít od operace, a zažil jsem teď nedávno v Heidelbergu, když se operoval velice náročný výkon, operoval to profesor Bichler, já jsem u té operace byl, a na konci operace o půl čtvrté indický lékař, takhle mu vypadla pinzeta, takhle mu vypadly háky a řekl, pánové, mě končí pracovní doba. A odešel středem z univerzitní nemocnice. A ten jenom pokrčil a říkal, bohužel nedá se nic dělat. Odbory by mě dali, kdybych ho tady začal zdržovat. Čili toto je realita také venku. Čili nehledejme problémy izolovaně někdy s politickým kontextem, když tyto problémy nevyřešily podstatně déle fungující demokracie a podstatně déle fungující zdravotní systémy. Děkuju. Pane profesore, moc krát děkuju za velmi pěkný přehled. Takže víme, že už i v Německu je potřeba došít pacienta až druhý den, když padla. A co se týče toho srovnání mezinárodního, já to mohu potvrdit. Minulý týden jsem tady pořádal dermatologický kurz na téma melanom. Jmenovalo se to Melanom od A až do Z a bylo tady 30 různých expertů z různých zemí. A mohu vám říci, že třeba kolegové z Polska a z Maďarska, kteří byli také přítomni, tak nám velmi záviděli to, co můžeme s našimi pacienty s kožními nádory dělat a co jim můžeme nabízet nejen v rámci operování, ale i v rámci potom té péče třeba u metastazujících nádorů a podobně. Takže to je věc, na kterou můžeme být hrdí, a byla by škoda, kdyby to mělo zapadnout v rámci některých jiných aktivit.
Vy možná ale teďka přemýšlíte, co budete večer vlastně říkat v těch večerních zprávách, kde je ten průšvih, na který jste přišli. A máme tady jenom ještě zbývající dva internisty, profesora Češku, profesora Škrhu, takže doufejme, že vyloučí nebo spíš možná potvrdí, že tedy aspoň v interně je nějaký průšvih, pane profesore. No, já teda bych v první řadě chtěl říct jednu věc. Já si myslím, že zhruba několik desítek let se pohybujeme ve zdravotnictví v krizi. Aspoň to tak vypadá, jako pořád přijde potom nějaká takováhle vždycky akce, situace, která jakoby tu krizi prohloubí. Já se na to podívám z toho medicínského hlediska, z hlediska té interny. A nejen interny, protože samozřejmě všechny další obory. Jestli si zase všimneme těch posledních několik desetiletí, tak se nám prodloužil lidský život za poslední desetiletí, a to o 4 až 5 let. Ženy 82 let, muži 76 let, dostáváme se do velice slušného tedy v průměru těch vyspělých zemí. To je přece důsledek, není to jenom zdravotnictví, ale je to jistě i kvalita zdravotnictví. Takže to si myslím, že je jedna věc, abych byl úplně ještě blíže ke svému oboru. Kardiovaskulární onemocnění, nejdůležitější příčina úmrtí. U nás klesají po léta. Kdyby ten systém nefungoval, asi by neklesali. Dokonce se musí říct, že klesali v západních onemocněních kardiovaskulární onemocnění a dnes v anglicky mluvících zemích dochází k nárůstu těchto onemocnění a infarkty a cévní mozkové příhody jdou v těchto zemích nahoru. Takže to je takový ten medicínský ještě přínos k tomu, že to s tou krizí nebude asi tak veliké. Na druhém místě bych podpořil kolegy v tom, že samozřejmě příhraniční nemocnice, problém personální, nelze sehnat doktory. Já jsem teďka, než jsem šel na tu tiskovou konferenci, jak jsem mluvil s kolegyní z Mnichova, protože jsem jí kvůli tomu volal, jak to vypadá, mají 20 tisíc v Německu otevřených, uzavřených ordinací, které by potřebovali obsadit. Během tohoto roku jsou schopni obsadit zhruba 5 tisíc, takže 15 tisíc ordinací v Německu zůstane. Takže já bych neříkal, že je to prostě situace jenom naše. A pak taková maličkost. Oni některé věci, které se dějou, samozřejmě jako všecko kolísá, ale něco, co se děje, tak je pozitivní. Třeba v současné době pojišťovna vyhlašuje různé bonifikační programy a ty bonifikační programy už nejsou na nějaké administrativní věci, ale jsou na kvalitu péče. Je to třeba o pacienty ve vysoké kardiovaskulárním riziku, když ten lékař léčí k cílovým hodnotám a podobně, dostává víc peněz. U diabetu je to stejné. Je to jak pro interní obory, tak je to pro praktické lékaře. Takže já asi tady nepřispěju a tu krizi až tak dramaticky nevidím. Tím neříkám, samozřejmě naše zdravotnictví nefunguje na 110%, ale to asi těžko můžeme chtít. Děkuju, pane profesore. Takže ten černý Petr toho 13. v pátek je na panu profesorovi Škrhovi, abyste aspoň trošku ty novináře zachránil. Pan profesor to může vidět i z hlediska mezinárodního, protože byl dlouhá léta viceprezidentem UEMS, což je organizace Evropská unie lékařských specialistů, takže určitě to vidí i z tohoto pohledu, takže by i k tomu nám mohl něco říct, pane profesore. Děkuju za slovo. Těch pohledů může být několik z různých stran. Když si se zmínil o UEMS, kdy jsme v kontaktu s různými zeměmi, tak mohu potvrdit vlastně to, co už tady bylo řečeno. To znamená, když se podíváme trošku za hranice, tak vidíme obecně, že celosvětově zdravotnictví je oblast, která skýtá řadu problémů a nikde nejsou vyřešeny. Slyšeli jsme teďka bezprostředně Mnichov, ambulance. Ale když se podíváme, co vlastně znamená zdravotnictví, je to dostupnost péče, která spočívá jednak v dobré diagnostice a v dobré terapii, což od nás vlastně chce i obyvatelstvo. A když se podíváme na tuto situaci a když se na ní podíváme očima a ambulance, každodenní ambulance, když ke mně přicházejí pacienti. Já dělám v oblasti diabetologie a dělám v ní 40 let. A když srovnám současný stav se stavem, který byl počátkem 80. let, tak vidím diametrální rozdíl.
V první řadě průměrný věk diabetika se zvýšil téměř o 10 let, nebo zhruba v průměru o 10 let proti tomu, co jsme měli dříve. Před sametovou revolucí v roce 1989 diabetik druhého typu, který dostal selhání ledvin, byl odkázaný na smrt. Protože v podstatě v této fázi byla kontraindikovaná dialýza. V současné době tito pacienti dostávají dialýzu jako zcela automatickou věc a samozřejmě zároveň tvoří hlavní část pacientů, kteří jsou tím dializačním programem ošetřováni. To je totální rozdíl proti tomu, co jsme měli dříve. Žádná kontraindikace. Když se podíváme na dostupnost antidiabetických léků, kam se dostala společnost, která byla, co jsme měli k dispozici počátkem 80. let a v současné době, vidíme, že všechna antidiabetika, která jsou na trhu v současné době, i ta nejmodernější, jsou k dispozici v České republice. Jistě můžeme diskutovat pouze o tom, kolik stojí a do jaké míry pojišťovny jsou schopny tento systém uhradit. Protože samozřejmě musíte uznat, že jestliže nějaký lék stojí 200 korun na 3 měsíce a jiný stojí 4 000 korun na 3 měsíce, že asi to nemůžeme poskytnout každému člověku. A nebo by si musel připlatit a tím pádem bychom se dostali za to, co tady říkal kolega Šmucler. A takto bychom mohli pokračovat dále. To, co mě trošinku někdy mrzí, když jsem v ambulanci, je, když vidím, že pacient je, řekl bych, převyšetřován. Přináší spoustu výsledků, které ale nic nového nepřinášejí. Není to trochu zbytečné? Nekladli jsme si někdy, nepoložili bychom si někdy otázku, jestli ta převyšetřovanost zbytečně neukrajuje z těch financí, které to zdravotnictví potřebuje. Čili vidíme kolikrát, že to je otázka organizační, že to není záležitost, jestli tady máme moderní diagnostické metody, moderní terapeutické metody, ale že to je otázka, jak to zorganizovat, tedy aby ten pacient byl vyšetřený jenom jednou. A samozřejmě tato převyšetřovanost vede k tomu, co už tady bylo také zmíněno, to je otázka časové dostupnosti. Ten základní problém, který tady je, že budeme-li chtít, aby pacient se dostal na super vyšetření nebo na to vyšetření, které potřebuje, tak čeká dlouhou dobu. A čím to je? Znamená to, že je málo lékařů, nebo znamená to také, že ten systém je přesycen někdy zcela zbytečnými procesy vyšetřování a tak dále. Čili myslím si, že kdybychom se na to, musíme ten systém vidět ze všech stran, nemůžeme na to pohlížet globálně. Vidět to na mezinárodní úrovni, kde určitě Česká republika, když hovoříme s ostatními kolegy v našem oboru z jiných zemí, tak si to můžeme potvrdit, že nám říkají, že vy tam máte vlastně všecko. Čili trochu bychom se měli vlastně zamýšlet, kde je zdroj těch problémů a ten je trochu v nás všech. To je otázka organizace práce, to je ale i otázka pacientů, který přestává věřit určitému výsledku a hledá dalšího lékaře a žádá další vyšetření. Čili myslím si, že je potřeba to vidět skutečně v kontextu všech aspektů, že české zdravotnictví určitě není takové, kde bychom se dostávali v současné době do zásadního problému, že za týden tady nebude. Ale trochu bychom si měli říct, že to je záležitost nás všech, včetně našich pacientů. Děkuju. Honzo, moc děkuji. Máš pravdu, dotkl jsi se takové té převyšetřovanosti. Já si jenom vzpomínám, když jsem byl v první třídě a šel jsem na krevní vyšetření, tak na žádance bylo napsáno zbytečná analýza, národohospodářská ztráta. To byla žádanka z 50. let a bralo se to všechno z tohoto pohledu, ale je pravda, že řada našich kolegů, hlavně mladších, prostě chce o tom pacientovi vždycky vědět všechno a nepřemýšlí, jestli to ještě vůbec potom k něčemu použije, nebo jestli to terapeuticky bude upravitelné.
Nedá se nic dělat. Já jsem asi nebyl úspěšný moderátor, protože jsem z našich hostů nevytřískal to, co jsme slyšeli v minulých dnech, ale vy jste novináři, klaďte přímé otázky, dostanete jasné odpovědi, protože takováhle sestava expertů, která je tady, kdyby využil nějaký terorista a zlikvidoval nás, tak možná právě v té době by potom vznikla krize ve zdravotnictví. Ale ptejte se. Jana Králová, ČTK, já bych se chtěla zeptat jak veřejnost, která úplně se neorientuje v těch lékařských společnostech, komorách a tak, má chápat to, že teda lékařská komora stojí na straně odborů, podporuje jejich požadavky, lékařská společnost, koalice soukromých lékařů a další organizace jsou vlastně proti. Tak jak to jednoduše vysvětlit těm pacientům? Já myslím, že by nebylo dobré, aby jsme tady řekli, že my nechceme peníze. Ale já myslím, že ještě lépe vám to řekne asi pan profesor Svačina jako svolavatel téhle tiskavky. Je ta situace složitá. Viděl jsem v televizi vedle pana předsedy odboru, pana viceprezidenta Mrozka, je člen vědecké rady ministerstva, kde se všechny ty nové koncepce zdravotnictví probíhají, ale je tam nikdy neřekl nic takového nahlas. Tak já tomu skutečně rozumím. Poslední vědecká rada byla teď počátkem září, poslední v červnu. Jako nechápu ty postoje. Samozřejmě víte, že kolem komory jsou jisté problémy. Já nechci říkat, že má či nemá být povinné členství, to si nedovoluji na tomto foru říci. Ale každopádně některé ty názory neodpovídají úplně té členské základně. Je to složité tu situaci, proč tomu to přistupují, analyzovat. Já si myslím, že komora samozřejmě včetně odborů dělá dobrou práci v tom, aby do zdravotnictví se dostalo víc peněz a i lékařům, takže to je naprosto v pořádku, ale ptáte-li se na odbornou stránku, tak jsme schopni vám jít odpovědět seriózně i my, Romane? Já odpovím, protože asi jsem na nejcitlivějším místě, že Česká stomatologická komora, pro Česká stomatologická komora je tady a Česká lékařská je možná jakoby na druhé straně. A já myslím, že ona je potřeba z těch hlasů, které zaznívají, odlišit, protože řada věcí, kde se shodujeme, a je řada věcí, kde třeba to říkají ty lidi zcela legitimně. Čili já rozumím Charitě České republiky, která se nedomluvila v dohodovacím řízení, že vyvolává veřejnou krizi, a na druhé straně pan ministr jasně deklaroval, že dohodovací řízení ze zákona, a konečně dva roky to funguje, je o tom, že musíme najít ten kompromis. Čili když se prostě neumím domluvit, tak mám problém, ale za to si můžu sám. Ale já jim rozumím, že odbory chtějí 10% nárůst platu, 20%, 100%. No kdyby ho nechtěli, tak tam ty lidi nebudou. Čili zase odborům bych to vůbec nevyčítal. A je to jejich nějaký boj za nemocniční lékaře a chápu, že jim jedno třeba, jak to bude se stomatologií, jak to bude s pacienty. A jejich legitimním úkolem je bojovat za co nejvyšší platy zaměstnanců v nemocnicích. Takže zase takhle bych viděl tu pozici. Česká lékařská komora zase říkala jakoby tu věc, že by se měly navýšit ty prostředky a já doufám, že chce říct, že to bude spoluúčastí pacientů. To znamená, že buď řekne, že je vlastně spokojená, anebo že řekne, že to je spoluúčast, že těch 100-200 miliard prostě stát dát nemůže. On je nemá. Jo? Čili, ale je to takový konglomerát, že každý si něco vykřikne a dohromady se ty věci jakoby ozývají. A myslím si, že to není my proti ním. Je to prostě každý jakoby zastupuje tu věc. Ale to, co asi nejdůležitější chceme dneska říct, je, že podporujeme to, že tento ministr zdravotnictví poprvé dodržuje zákon, což asi souvisí s tím, že je tam konečně právník. A ví, že prostě ceny se mají dohodovat na dohodovacím řízení a že jsou to peníze pacientů. A všechny odborové požadavky jsou legitimní, ale odboráři musí přijít za ředitelem nemocnice. A ředitel nemocnice nemůže poslat za ministrem zdravotnictví. A když bude chtít premiér řešit finance, tak by, a přijme je, tak by měl dát těch 200 miliard, čili říct lidem, nebude sleva na železnici, nepřidám učitelům a tak dále a tak dále. A to samozřejmě neudělá. Čili já bych poradil politikům, aby si umyli ruce, nechali nás profesionály jednat, to znamená zástupce segmentů a pojišťovny, protože jenom ten vlastně politik si udělá zle, protože ty všichni budou vyčítat, že nedostali těch 200 miliard, ale oni je dostat nemůžou.
Já bych tomu řekl, že asi by nám všem, kdo tady sedíme, přišlo divné, kdyby ministr průmyslu nebo předseda vlády určoval, jaký plat bude mít dělník nebo inženýr ve Škodovce. To všichni chápou, ale to, že se o to snaží ve zdravotnictví, to veřejnosti nepřipadá tak divné. Ale je to tak, prostě ze zdravotního pojištění se neplatí platy lékařů, platí se zdravotní péče a dohoda o platech je mezi ředitelem v nemocnice a mezi odbory. Já si musím vybrat, jestli budu mít peníze na zaplacení sestry a budu jezdit horším vozem, anebo upřednostním jízdu dražším vozem a budu šidit sestřičku. To je prostě všude stejné. To znamená, ty náklady má to zdravotnické zařízení k dispozici a musí je nějakým způsobem rozdělit tak, aby vyšlo. Já bych k tomu ještě dodal jednu věc, že je nesmysl, aby si jedna nebo druhá strana brala, ne, nesmysl, no to smysl je, ale smyslu plnost tomu chybí, aby si brala jako rukojmí pacienty, protože my jsme zrovna tak nemocní, ta představa, že to je na jedné straně zdravotník, někde na další straně pojišťovny a všichni ti, kteří tady byli jmenovaní, pak skupina nebohých pacientů, my jsme taky nemocní. Takže ve chvíli, kdy je člověk nemocný, tak nechce nikoho rukojmím. A na druhou stranu tento systém, pokud bude průhledný, jak se zdá, že bude, tak pro toho pacienta, ať je z Jiřetína nebo z Prahy 10, tak to bude znamenat, že když se nesetká s možností být ošetřen někde, může přes svou pojišťovnu si to vyšetření, když už nebude mít nápad, jak to udělat jinak, někde vyzískat. A neměli bychom ho tahat do toho jako rukojmí, že pokud se nezvedne, nebude, zhorší se péče. To ve chvíli, kdy mám zlomenou nohu, jak mě to opravdu nezajímá. Já si myslím, že je to nefér. Pacient by neměl se dostat do této pozice. Pacient tady se jasně dovídá, že má cestu, jak se dostat k ošetření. Nakonec i přeplněná zdravotnická zařízení v Praze toho pacienta umístí, když je to problém třeba středních Čech. Čili netáhat pacienty jako rukojmí, neděsit je, ať už ze strany komory, lékařů, odboru, kohokoliv jiného. A pokud jsou nemocní, tak prostě jim akorát přát, aby se rychle uzdravili. Protože mě také docela upřímně nezajímá, jak ty jsi tady správně řekl, jak to probíhá ve Škodovce. Mě zajímá, aby to auto jelo. A mě úplně jedno, kolik tam je různých automechaniků, kolik z toho je cizinců a čeho možného. Taky ta Škodovka si mě netahá, když chce na elektromobily nebo něco takového, tak tam taky nejsem jako rukojmí. Takže já taky nechci být ani jako pacient, jako rukojmí. Děkuji, pane profesore. Já myslím, že je určitě i dobrá zpráva z toho pohledu, že pacient by neměl být do toho systému tahán, ale na druhou stranu by měl vědět, že to, co dostává zdarma, tak zadarmo není. A to je právě i úkol vás, novinářů, abyste postupně z nás získávali ty informace, že prostě aspirin je úplně jinak drahý než třeba nějaké jiné tabletky, které vypadají úplně stejně, ale umí toho stokrát více. Romane. Já chci říct jednu věc, která možná je v tomhle tom důležitá. My Česká stomatologická komora se hodně vidíme v německém systému a já bych byl hrozně rád, kdyby nastal, a myslím si, že by pro vás novináře to bylo přehledné. Jo? To znamená, lékařská komora je tady od toho, aby se dodržovala odbornost, aby se trestali lékaři, kteří dělají něco špatně, protože ani ministerstvo, ani krajské úřady na to nemají lidi. V Německu, kdyby promluvil šéf lékařské komory o platech, tak je to jeho konec. Jo? Protože ta organizace má být zcela v tomhletom směru apolitická. Čili mým úkolem má být, jestli na Dobříši dobře vytáhli zub a jestli tam chodí správně na kurzy. Pak samozřejmě jsou odbory, které bojují za platy a je to naprosto legitimní. Naprosto legitimní. Ale neměli by řešit organizaci zdravotnictví. A pak jsou nějaké organizace, které organizují ty provozovatele zdravotnických zařízení. U nás se tomu říká poskytovatele, je to dohodovací řízení. A my budeme jenom rádi, když se to oddělí co nejvíc od komory. Mimochodem, náš zákon to svým způsobem vynucuje. My bychom tam neměli být, ale jsou to ti samí lidé pod různými organizacemi. Já jsem tam za organizaci Zubohrad, ne za komoru. Je to trošku kočkopes. A my bychom byli rádi, aby třeba vzniklo jako v Německu. Tam pak vyjednává takový společný amt. V české stomatologii už to teďka neformálně funguje, že každý měsíc se schází zástupci všech pojišťoven České stomatologické komory a jsou tam i z ministerstva a říkáme si na 5 let dopředu, jak budou peníze, snažíme se kontrolovat péči a tak dále. A jestli se chceme
odněkaď vybabrat, tak si musíme říkat, kdo co je. Jo? A pak je třeba Česká lékařská společnost, která je garantem vysoké odbornosti a tak dále. Ale jak budou dělat všichni všechno, tak tu nastane bramboračka a nikdo se v tom nevyzná. Děkuji, Romane, za strukturovanou informaci. Pan profesor Svačina. Nejsná, že se zneužívá ten vzdělaný pacient. A to, že Česká republika na tom velmi špatně se zdravotním vzděláním pacientů, to je pravda, bylo zmíněno Rakousko. Rakousko má prostě dokonalý systém, na webu se dá vyhledat jakékoliv informace ke každé nemoci, proto je to tam třeba tak efektivnější, není těch návštěv lékaře tolik. Ministerstvo zdravotnictví něco takového spustí v lednu, takže i ten pacient bude orientovanější v těch problémech, které teď tento týden slyšíte. A jako příklad, co pan ministr už skoro spustil, je třeba dostupnost těch zobrazovacích metod, kde pacient bude mít možnost si najít CT vyšetření tam, kde mu udělají příští týden, dají mu termín za 3 měsíce, čili to všechno je posun tak, aby i vzdělaný pacient se v tom lépe orientoval, aby se všichni stali vzdělanými. Děkuji, Štěpáne. V plénu byla, myslím, ještě jedna otázka, paní redaktor. Jestli to není tak dlouhý čekací doby, na který si pacienti stěžují, nejsou následkem právě toho přílivu pacientů třeba z té Británie, jak jste zmínil. Já myslím, že Británie v tom zase až tak úplně roli nehraje a já si myslím, že spíše to v rámci organizace toho zdravotního systému a hlavně vidím ty problémy, že pacienti často vyhledávají specializovanou a superspecializovanou péči v situacích, kdy by pohodlně stačila základní. A potom ta zařízení, která mají tu specializovanou a superspecializovanou poskytovat preferenčně, tak jsou vysycena takovými těmi běžnými appendixy, možná pan profesor by mohl potvrdit, a to objednávání, které by perfektně využilo to vybavení, ať už přístrojové, tak personální těch špičkových zařízení, je trošku přetíženo. Já to vidím i v dermatovenerologii, kde to třeba není tak markantní, ale prostě k nám jezdí ambulantní pacienti z celé republiky. Já když jsem začínal na klinice a nemluvil jsem moc o dermatovenerologii a všech těch různých chorobách, tak jsme měli 40 lidí denně na ambulanci, dnes jich máme 260. A jsou opravdu z celé republiky. A je to dáno tím, my jsme superspecializované nebo specializované centrum a měli bychom řešit ty největší problémy a samozřejmě jsme rádi, že je o nás zájem, ale ten systém je vymyšlen trošku jinak. Já možná k tomu jednu věc takovou zásadní, aby jsme si řekli, máme 3 typy zdravotních systémů. 3 typy. A každý ten systém, tu poptávku, protože je to ekonomika, reguluje nějak jinak. Jo? Čili je systém paper procedure, Spojené státy, zaplatíš a dostaneš. Ten systém je regulován penězi. Všechna vyšetření jsou ve Spojených státech, když máte peníze druhý den. V pondělí asi je vám špatně a v úterý jste operováni pro nádor. Tohle mě se hrozně líbí. Ale je to drahé. Jo? Pak je systém zdravotních pojišťoven, který my tu nemáme. Mluví se o něm, ale nemáme ho. To znamená, v Německu máte zdravotní pojišťovnu a ta se vás snaží co nejrychlejiš někam umístit. A když vás neumístí, tak je tam nějaký přesný seznam a kontroluje se, aby někdo nepřeskočil. A ta pojišťovna za vás bojuje. To je systém zdravotních pojišťoven. Já si myslím, že bychom jich potřebovali třeba 30, 50, aby byla třeba zdravotní pojišťovna pro Vysočinu, aby fakt se mohli starat o toho pacienta, aby to nebylo nějaký ředitelství v Praze. Jo? A pak je systém národní zdravotní služby, což my v tuhle chvíli máme, i když se to jmenuje pojišťovny. To je třeba systém, který je v Británii, v Kanadě, v tuhle chvíli v České republice. A ten nedostatek peněz se prostě kompenzuje čekacími dobami. Prostě každý to zařízení dostane peníze na rok, je nějaká hra s body, ale v zásadě každý pan přednosta ví, kolik peněz může utratit za rok. A když je dobrý, tak má delší čekací doby a je špatný, protože on nemůže navýšit tu kapacitu. Jo? Teď ta debata těchto dní je o tom, že my říkáme, když pan profesor by třeba měl dobrý chirurgy a mohl dvakrát zvětšit svoji kliniku, tak mu dejme dvakrát tolik peněz, ať zaplatí ty lidi a nějaký doktor, kam nechtějí ty lidi chodit, tak ať se to zavře a ty peníze se přesunou. Ale to, co je debata těchto dní, se říká, v městě XY už dneska nechodí pacienti, protože se jim tam nelíbilo. Utekli všichni doktoři. Ale pojďme tam nalít nejvíc peněz, protože v roce 1970 tam byla nemocnice. A vezměme ty peníze IKEMu,
vezměme Všeobecní nemocnici v Praze, kde se děje špičková medicína, protože přece musíme fakultní mít... nemocnice Královský Vinohrady. Nebo Královský Vinohrady, nebo Fakultní nemocnice Brno, Masarykův ústav, já se omlouvám všem. Jo? Čili my mluvíme o tom mít za tím pacientem. Ale vždycky si musíme uvědomit, že dokud tady budeme, a lidi proto hlasují v systému Národní zdravotní služby, tak ten se vždycky reguluje čekacími dobami. Mimochodem čekací doby v České republice jsou neskutečně krátké vzhledem k Velké Británii a já tomu nerozumím, protože tam mají asi polovičku těch návštěv a ta produktivita práce českých doktorů je neskutečná. Jo? Ale musíme si říct, co chceme. My hlasujeme za systém zdravotních pojišťoven jako v Německu nebo v Rakousku. Ty se o vás postarají. Romane, moc děkuji, ještě pan profesor Češka k tomu. Já bych těm objednacím dobám ještě dodal něco k vyšetřením, protože přece jenom u nás je hodně, přichází taková ta americká defenzivní medicína nebo alibistická medicína, protože spousta vyšetření se dělá proto, aby ten lékař se vyhnul pozdější žalobě pacienta. Je to možná, se to tak nezdá, ale ono to tak opravdu je, protože píší se mezinárodní guideliny, doporučení, jak by měla vypadat optimální péče a v řadě případů, kdybychom používali zkušenost a nějaký takový zdravý rozum, tak bychom ta vyšetření nedělali, ale pozor, když to vyšetření neuděláme, tak oni nás potom budou žalovat. A často jsou zase pacienti, a tam zase chybí kontrola, že někteří pacienti to i vyžadují. Takže prostě mají, já nevím, echokardiografické vyšetření během třeba půl roku na třech různých pracovištích s jedním výsledkem a to vyšetření třeba vůbec nebylo indikované. A ta vyšetření prostě pojišťovna je proplatí a tam ta regulace by taky byla. Takže kusem na nás, ale ono je to bohužel trochu opravdu i v té oblasti práva. No. Děkuji moc. Já myslím, že čas se postupně nachyluje. Pokud jste si nestačili všechno poznamenat, tak jeden z těch kameramanů, který tady je náš kameraman, který dává všechno na web, takže na našich webových stránkách www.clos.cz i tuto tiskovou konferenci, stejně jako všechny předchozí, najdete. Můžete se v nich orientovat a můžete si všechno přehrát v klidu někde v redakci nebo doma. Jinak vás zveme i na další tiskové konference, která děláme pravidelně. Na říjen máme už připravené, předpřipravené téma, to vám řekne v závěrečném slovu pan profesor Svačina. A samozřejmě naši hosti jsou stále tady, takže v kuloárech je můžete vytěžit. A určitě si myslím, že dneska jsme slyšeli spoustu zajímavých věcí, které se i vyplatí rozpracovat do budoucna. Takže udělejte si určitě poznámky, kdo co tady říkal chytrého a určitě ho vyspovídejte i někdy v klidu, někde jinde, třeba na jeho pracovišti s konkrétními příklady. Ale ještě, pane, prosím, uzavřít tiskovou konferenci a my se těšíme na další. Děkuji, že jste přišli, už to nebudeme protahovat. Říjnová tisková konference bude problematice zdravotních pomůcek, protože se dělají další úpravy v tom zákoně. Je tam docela bojovná atmosféra kolem některých typů pomůcek a pan profesor Beneš, člen předsednictva České lékařské společnosti, je teď předsedou té komise na ministerstvu, takže budete mít informace zcela aktuální. Takže lahutka na příště. Děkuju, že jste přišli. Děkuju všem hostům, kteří využili možnost tady být s námi a my jsme rádi, že svůj čas věnovali právě nám a vám a určitě se uvidíme zase někdy příště a děkuju vám, že jste přišli v tak krásném počtu. Naschledanou.